Takže čau lidi, dneska si jdeme zahrát Roblox s kamarádem Tadeášem, pozdrav! Tak nic, on nepozdraví, ale to je jedno. Je to tady ten týpeček. Ten týpeček, jo? Co píše do chatu? Pojď ke mně, neboj si divnej. Tak jdeme k němu. Dělej! No, jdeme, letíme. Letíme, já chci řídit, ale. Nechci řídit. Halo. No. Pozdrav, aspoň do chatu. Pozdrav, dělej, aspoň do chatu. Jinak co? Okay. Tak vidíte, lidi, pozdravil, je hodnej. Ale není hodnej, je zlobivej. Můžu řídit? Co děláš? Kde jsi? Můžu řídit? Hele, já chci ale pryč z toho. Ty seš? Já chci řídit. Můžu řídit? Halo? Dobrý. Ne, jedeme na Saturn a tam umřeš. Neumřu, hele. Já chci ale zpátky. Počkej. Jo. Já chci zpátky. Čelej. Zpátky. Jo. Já chci řídit. Dělej. Lidi, to hrajem hru. Hrajem hru, tady vidíte, to i napsal kámoš, The Space Simulator. Takže klidně se to zkuste, ale posaďte se hlavně, dejte si něco dobrýho, bude to hodně dlouhý, takže tak. Krát musíme, jdeš umřít, ale prosím tě, neumřu, hele, lidi. Já neumírám. Takže lidi, hele, snad uvidíme. No, lidi, se dostaneme hodně daleko, a já nevím, kde je Saturn. Tady je Saturn. To je kousek už jenom takhle daleko, 3500 metrů. A můžu vidět teď? Dám radu, až budeme na Saturnu, tak vyskoč. Ne, už skákal. Kam jako vyskočit? Jako takhle? Smyslel. Je to tam dobrý? Takhle jsem myslel. Jo, a dej nůžky. Ne.
bez... Běž z rakety. Proč ale? Proč mám jít z rakety? Gravity pool. Jsme na Saturnu! Sos. Kde jsem? Halo? Halo, kde seš? Tady Jaši. Pomoc! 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 Tady Jaši! Pomoc! Leď! Leď! Jo! Kam teďka letíme? Mars a teď někde. Jo. A co se stane, když dám nůžky? Když tak to napište do komentářů, ale to nic. A tak proč to tam teda je? Pro dekorace. Ale jako tam žádný v té hře dekorace nejsou. Proč? No. Tam je ten. Lidi, já to nechám na kámošovi. Můj kámoš se odpojil. Normálně. No to ne. A kdo je teďka pilot? Kdo je teďka pilot teda? No lidi, tak to jsme koukli. Hej. Co to je? Co dělá to letadlo? Dělej! Jo! Leď! Leď! Já chci ale... Já chci letět! Ne! Jinak. Tak. Tak. Ne! Ne, takhle ne! Jsem. Tak. Ne, lidi, už to nejde. Už to nejde svítit. Zákno. Takže lidi, my jdeme hrát asi něco jiného. Co bychom si mohli zahrát? Prosím, vypni se. Halo? Halo? Vypni se! Jo, dobré. Zahráli bychom si
No lidi, asi už nic si nezahrajeme, takže čau.